Olá! Posledně se pozornou, tam je to, čas tam je, tam je jenom bolko. Nejde tam čoku, nejde tam. Ano, a to jsme vrchno. Bohužel. Chest
domácí. Mrz nám divizovala kvůli 60%, no? Kolik? Přes 50, no. No, jdeš do prděle. Nebude už, jo? Svodil nám spálně. Šest, hosté, 3-0.